Čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska budeme stříhat klip se stříhačem, tady máte jeho Instagram i TikTok. Máte taky všechno popisku a vy to budete hodnotit v komentářích anebo na můj Instagram. Takže dejte like, odběr se zvonečkem, se pustíme do aplikace VN. Tady jsme mobilu a jdem teda vybrat písničku. No jakože zkazem docela hodně. Dám to sem. Teď nebudu moc mluvit, jo. For this life I cannot change. In the hills, deep off in the main. In the main, Eminem, sweet like candy cane. Drop the top. So it's not nice. For this life I cannot change. Takže takhle to vypadá. Mějte úspěšný docela. Teď to jdu stáhnout. Takže teď to tam budete mít, jak to vypadá finálově. How you every old shot, nigga, who did you shoot? Pop you a bitch and you like 5'2". Back out the knocks and I'm ready to. OYOGs when we spin it through. Bullets they hit him, knock him out his shoes. Tired of the talking, what is we gon' do? Tired of the talking. Takže je to konec videa. Dejte like, odběr se zvonečkem. Dejte like, odběr se zvonečkem, dejte. Doufám, že začnu fakt točit pravidelně. Takže užívejte den a čus.